opat, já jsem mu hrozně vděčná za to, jak o mě veřejně mluvil z toho důvodu, že o mě takhle veřejně nikdo jako nemluvil předtím. Hezky. No jasně, Pačkej, lásko. nech mě to doříct. A bylo to, uh, bylo to ve chvíli, kdy probíhalo tohle drama s Lukášem, hmm. co, co bylo. A celý internet, internet mě mohl pošpinit. A on o mě vždycky mluvil jako hezký, jako o ženě, které prostě bych chtěl přinést to hezky, protože si mě váží. Za to jsem jako ráda, víš, že prostě jsem v jeho očích neklesla tím, co se o mě říkalo. Hmm. Naopak, že mě chtěl furt poznávat jako víc. Takže za to jsem mu vděčná